Ahoj, děti! Jsme na straně 42, nadepsané D5, a už se pouštíme do třetího cvičení. Dívám se na třetí cvičení a říkám si, tak tohle zvládnou úplně samostatně, protože už podobné příklady jsme dělali. Tak prosím, přerušte video, vyřešte a já už se těším na to, jak si porovnáme správné výsledky a řešení. Tak se dejte do práce! Tak jdeme na kontrolu. 7 plus 7 rovná se? To říkáte vy, ne já. Ano, 14. 13 minus 9. Další příklad. Rovná se 4. 13 minus 6. Slyším 7. Tak, a druhý sloupeček, to už je trošku náročnější. Od kterého čísla odečtu 8, abych dostal výsledek 5? Pamatujete si, jak si pomáháte odzadu? Ano, 5 plus 8, to jsme se ještě neučili, ale učili jsme se 8 plus 5, takže rovná se. Ano, slyším, 13. Tak ke kterému číslu přičtu trojku, abych se dostal k 16. Pozor, tady je sčítání, tak tady sčítání být nemůže. Tady si musíte pomoci odčítáním. 16 minus 3 rovná se zase 13. Tak, jdeme na další příklad. A pozor, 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 pozor. Zase tady nemůže být odčítání, protože od kterého čísla odečtu dvojku, abych se dostal k desíce, tady si pomůžu s čítáním. 10 plus 2 rovná se 12. Na mě voláte. Výborně. Tak jdeme do dalšího sloupečku. No a tady si takhle krátce nebudeme pomáhat. Tady ta šipka bude delší. 7. A kolik chybí do 16? A kolik je 16, pomáháme si ale takhle daleko a odčítáním. Takže 16 minus 7 rovná se, jo, vy to víte, 9, protože 7 plus 9 rovná se 16. A pozor, tady je to poprvé, co si pomůže ten příklad vlastně sám. 13 bez kolika je 6. A pomáháme si tímhletím způsobem a také očítání. 13 bez 6, 13 minus 6 rovná se 7. Protože 13 minus 7 rovná se 6. Tak a tady tu šipku nemusím předělávat, protože 12 bez kolika je 5. 12 minus 5 rovná se zase těch 7, protože 12 minus 7 rovná se 5. Tak a teďka jujda, tak tady to smažeme, ale tady si musíme nejdříve vypočítat tu první část příkladu. 13 minus 4 rovná se 9, bez kolika se rovná 5, říkáte, že bez 4. 7 plus 2, hele, nemusím to ani předělávat. Rovná se 9. A kolik chybí do 13? 4. No a poslední. Jo, a já to nemusím předělávat ani tady. 11 minus 2, také se rovná 9. Bez kolika se rovná 4, ale tady to je jinak. 5. Tak, schválně. Výborně všechno správně, porovnali jsme si správná řešení, no a vy je máte určitě také dobře. A jestli je to tak, tak jednička, smajlík, odměna nějaká, určitě si ji zasloužíte.